The autopsy report of the last victim has been requested at the morgue in zone 42. Ta pitevní zpráva těch posledních obětí. Těch posledních obětí byla požadována v té márnici v zóně 42. Papír, to už nepotřebuji, to se mi přepsalo do paměti toho sníku na lékárničku střední, taky šoutnu se. Tu danou kartu si nechám, podívám se do jeho bytu. Obě dva tajničení se někam tady, myslím, že někam zmizela i tady to. Co tady kymácí požrala? Co to bude? Ano, dej mi. Já nemám žízeň, děkuji ti. Nahala si, že tam zabili tanečníci. V tom baru nejde. Tady Anekba, Dan's apartment. Anekba, Danův apartmán, Danův byt, byt Dana, Danův byt. Nějaké možnosti toho rozhovoru. Čau, já hledám holku zvanou Anissa. Říká ti to jméno něco? Já ji neznám. Chceš pití? Dej mi dvojité juky. Ne, já nemám žízeň. To the girl's name is to dívky jméno je Anissa, to jméno té dívky je Anissa. I suggest you get out of here unless you're looking for trouble. We don't like snoops around here. I suggest you get out of here unless you are looking for trouble. We don't like snoops around here. Já ti navrhuju, aby se odsad vypadnul. Jestliže nehledáš trouble. My nemáme rádi čmuchali kolem tady kolem. Já ti navrhuju, abys odsaď vypadl.
pakliže nehledáš trable. Jestliže nehledáš, pokud nehledáš potíže, problémy, trable. My nemáme rádi čuchaly tady kolem. OK, let me know if you see the girl. Dobře, dej mi vědět, jestli uvidíš tu dívku. By the way, isn't a 4 degree licence needed to sell yuki? Mimochodem, není licence 4. stupně zapotřebí, potřebná prodávání yuki. You, I can't send why, but something tells me you know the girl. Perhaps a few setbacks may refresh your memory. Já nemůžu říct proč, ale něco mi říká, že ty znáš tu dívku, možná pár seteků by mohlo osvěžit tvou paměť. Perhaps. We have to see. Perhaps we will have to see. Možná. My uvidíme, my musíme vidět. Možná. Uvidíme. Here are 10 seteks, tady je 10 seteků. Here are 50 seteks, tady je 50 setků. Here are 100 seteks, tady je 100 seteků. I don't have any cash, forget about it. Let me know if you see the girl. Já nemám hotovost, zapomeň na to. Dej mi vědět, jestli uvidíš tu dívku. Jestliže uvidíš tu holku. Tak zkusím dát jenom 10. Tady je 10 seteků. No. That's a no. Ne, já nemůžu říct, že jsi mě viděl. Ne, já nemůžu říct, že ji znám. That's too bad, let me know if you see the girl. To je škoda, dej mi vědět, jestli uvidíš tu holku. It's strange, the name's kind of familiar, I can't quite remember. Je to zvláštní, to jméno je docela povědomé, to jméno je tak trochu povědomé, já si, I can't quite, já si nemůžu docela vzpomenout, já si nemůžu úplně vzpomenout. Dá další 10 seteků. Yeah. Now it's coming back. It's on the tip of my tongue. Yeah, now it's coming back to me. It's on the tip of my tongue. Jo, nyní to přichází zpátky ke mně. Je to na špičce mého jazyka. Tady máš dalších 10 seteků. Oh yeah, no, I have it. Anissa's dead girl dancing over there. Oh jo, nyní já mám to. Ta Anissa je ta dívka tancující tamhle. Jo, už to mám. Ta Anissa je ta holka, co tancuje tamhle. Která tancuje tamhle. Thanks for being so helpful. Díky za bytí tak nápomocným. Díky, že jsi byl tak nápomocný. Já jsem pošlu jednoho z mých kolegů, jen aby se ujistil, že všechno je legální a poctivý. To to bude, to si dáš. Ano, dej mi nějaký chlast, nebo ne. Tak znova. Čau, já hledám dívku zvanou Anissa. Říká ti to jméno něco? Don't know. To jméno povědomí, říká ti to jméno něco? Já ji neznám, chceš pití? Ne, díky, dej mi vědět, jestli uvidíš tu dívku. Co to bude? Nic, díky. No, nothing, thanks, so you still don't know where I can find Anissa. Nic, díky. Takže ty stále nevíš, kde já můžu najít Anissu. Wuky, dvojta Yuki. Nic, díky. Tak ty stále nevíš, kde mohu najít Anissu, kde mohu nalézt Anissu. Já již řekl tobě, já nevím. Už jsem ti řekl, že nevím. Možná pár seteků by... Perhaps a few seteks made refresh your memory. Možná pár seteků by mohlo osvěžit tvou paměť. Na pár seteků by mohlo se, že to upaměť. Možná uvidíme.
Takže mu dám rovnou 100 seteků a stažil by to 50. A mu 100. No je, nyní to mám, nyní už to mám. Nyní, jo, už to mám. Anisa je ta holka tancující tamhle, která tancuje tamhle.